Naturální kulturista Michal Rolínek dosáhl mimořádného úspěchu, když si z prestižní soutěže v Karlových Varech přivezl první místo. Tento talentovaný sportovec, který byl také členem reprezentačního týmu České republiky v naturální kulturistice, potvrdil svou výjimečnou formu a připravenost. Tenhle ten úspěch je zatím pro mě životní v mojí fitness kariéře. Závodění se věnuju 3 roky a vítězství na mezinárodním mistrovství České republiky v Karlových Varech je pro mě i motivací do dalších soutěží v rámci mistrovství Evropy nebo mistrovství světa. Mimo své sportovní úspěchy je Michal také učitelem na Tachovské základní škole Hornická. Svým žákům je nejen skvělým pedagogem, ale i inspirací, jak dosáhnout svých cílů prostřednictvím disciplíny a vytrvalosti. Moje další cíle do budoucna vlastně souvisí s tím, co už jsem říkal v předchozích otázkách, to znamená, tím, že jsem teď vyhrál na mistrovství republiky, tak motivací je pro mě uspět na mezinárodní soutěži, což je na jaře vždycky většinou mistrovství Evropy a na podzim je mistrovství světa. Já jsem zatím na mistrovství Evropy získal 6. místo a na mistrovství světa jsem byl 2x 5. A příští rok vlastně budu v kategorii o 10 let jakoby starší, to znamená místo Men's Physique 40+, poskočím do kategorie Men's Physique 50+, a na podzimním světovém šampionátu příští rok je pro mě cílem získat zase co nejlepší umístění v hře, v mém případě medaily. Nominací na mistrovství Evropy byla účast na mezinárodní mistrovství ČR. Jaký je jeho největší vzor? Samozřejmě je to Arnold, pro nezasvěcené Arnold Schwarzenegger, což je vlastně celosvětová osobnost, která mě motivuje tím, že to, co si Arnold vlastně usmyslel, jaký měl vizi, jaký měl cíl, tak si je všechny realizoval. To znamená ve světě fitness, ve filmovém průmyslu, jako politik, v současnosti dělá motivační přednášky, má svoji vlastní soutěž a je takovým ambasadorem kulturistiky a fitness po celém světě. Je to respektovaná osobnost a mě motivuje a neustále si zjišťuji nové informace o něm a sleduju ho. I hned po svém návratu z italského Rimini, kde se účastnil mistrovství Evropy, měl Michal Rolínek tu čest být přijat starostou města. Tento slavnostní okamžik byl uznáním jeho sportovních úspěchů. Chtěl bych určitě poděkovat 100% trenérovi Pavlovi Trávničkovi, který se mnou odjel 90% přípravy. Ke konci bohužel z pracovních a osobních důvodů už se mnou nemohl být, ale i tak mu samozřejmě děkuju, jemu patří ten největší dík. Závěrečný díl přípravy se mnou absolvovala tradičně Jana Štyklová s Chebou, což je dvojnásobná mistryně světa v kulturistice a fitness. Byla pro mě zase opět velice důležitá, protože hlavně ta strava, nastavení sacharidových vln, kardio a tak dále je v tom závěrečném stupni přípravy úplně to nejúžitější, takže mi opět pomohla a tímto jí strašně moc děkuju. Michal také vyjádřil své upřímné poděkování městu za poskytnutí finančního příspěvku, který mu umožnil se připravovat na soutěže a dosáhnout takových úspěchů. Pro ZKTV Eliška Maňaska.